Takže dámy a pánové, děkuji, že jste vydrželi do pozdní doby. Já zkusím, abych to moc nezdržoval, jsou tady mnohem důležitější věci než Novicom a naše řešení. Pojďme dál. Velmi jednoduše, kdo jsme? My jsme český výrobce, který se zabývá systémy pro správu, monitoring, bezpečnost sítě. S tím, jak můj předřečník říkal, na trhu jsme již delší dobu. Nicméně máme nějaké ambice a ty spočívají v tom, že se snažíme naše řešení uplatnit v zahraničí. Orientujeme se spíše na větší a střední zákazníky. Myslím, že brzo uvidíte proč. Těm zákazníkům velmi stručně, já jsem se vytáhl český zákazníky, jsou to ministerstva, jako je ministerstvo vnitra, obrany, policie, hasiči, podobné složky. Máme zkušenosti s výrobou, s financemi, s místní správou, hodně logistické organizace. Všechno jsou to sítě, které de facto jsou rozsáhlé, které jsou distribuované. Tak. Koncept aktivní bezpečnosti sítě, to je věc, kterou jsme nevymýšleli sami, ale vymýšleli jsme na půdě Network Security Monitoring Clusteru, což je sdružení IT firem, výrobců, specialistů na bezpečnost, který je lokalizován v Brně. O čem je bezpečnost? Představte si, že máte síť, která zprostředkovává služby infrastruktury klientům. Pokud byste nepotřebovali komunikovat s tím okolním světem, tak by se nic nedělo. Nicméně dneska tady je komunikace majoritně přes internet a proto si organizace musely pořídit na jedné straně ochranu perimetru, na druhé straně je to ochrana klientů. V tomto stavu ustrnula větší část organizací. Prostě my se chráníme a máme pokročilé ochrany a skvělý firewall next generation a tak dál. Problém ovšem je, tak jak mnozí moji předřečníci tady říkali, že všechny ochrany je možné překonat. Je to dáno především tím, že většina těch ochran je na bázi signatur. A ty signatury, to jsou vlastně promítnuté reakce na zjištěné hrozby. Gartner říká, že to trvá 8 měsíců v průměru vyrobit vlastně takovéto signatury na hrozbu, která je tak dlouho na trhu. Jinými slovy, počítejte s tím, že určitě ten firewall, ten antivirus někdo překoná a celá ta bezpečnost je o tom, jak budu reagovat. V klastru tvrdíme, že je zapotřebí mít něco jako multispektrální monitoring. Ty komponenty jsou na jedné straně infrastrukturní monitoring, což je ještě věc, kterou většina z vás, nebo naprostá většina má, aspoň nějaký ZBX, Nagios, možná jste si něco pořídili od CAčka, od IBMky, od HP. A v každém případě víte, jak jste afektováni ve smyslu, že vám někde vylítl nějaký load, nebo nemáte systémové zdroje a něco podobného. Druhá věc je L2 monitoring. To je zajímavá oblast, kdy v reálném čase zjišťujete informace o tom, které zařízení se kde nachází v síti. To už zdaleka každý nemá. Flow monitoring je tedy o tom, aby jste věděli, jak ty zařízení komunikují v rámci interní sítě, případně i v rámci odchozího trafiku do internetu. Pokud toto všechno máte, tak pořád to nemusí být ono, protože byť máte všechny světýlka a vlajky zelené, může se stát, že vaši uživatelé zběsile klikají a nedostávají žádnou odpověď. Nezapomínejte tedy na aplikační monitoring, což je sice možná třešnička na dortu, ale jak víme, aplikační dostupnost neboli dostupnost aplikací je taky jeden z atributů bezpečnosti. Pokud máte takovýto monitoring, velmi pohodlně můžete realizovat pokročilé nadstavby typu behaviorální analýza sítě, typu integrovaná správa adresního prostoru základních síťových služeb, typu řízení přístupu do sítě. Určitě teprve teď má význam bavit se o nějaké super sofistikované nadstavbě, typu SIEM, samozřejmě log management. Zde je asi největší problém sehnat kvalifikovanou obsluhu, protože co si budeme povídat, Sherlockové, Holmesové, kteří by celý den seděli u internetu a zjišťovali, jaké jsou zrovna aktuální hrozby, na to nemají ani veřejný, ani soukromý instituce, typicky prostředky. Je to velký problém. Kde sehnat lidi, kteří vlastně nic nebudou dělat, kteří budou čekat na něco? Samozřejmě pod tím se skrývá super sofistikované věci a znalosti a tak dále, ale vysvětlete to managementu.
V této oblasti, pokud máte postavený takto, řekněme, ten koncept, tak právě ty pokročilé monitoringy a jejich nadstavby poté jsou schopné dát velmi, velmi sofistikované informace těm nadstavbám typu SIEM a celý ten model funguje podstatně lépe. My jako Novicom se potom zaměřujeme na oblast infrastrukturního monitoringu, respektive rozsáhlé distribuované sítě a kombinace ještě s aplikačním monitoringem. A především to, o čem tady dál budu mluvit, od ADDNETu, to znamená integrovaná správa adresního prostoru, Network Access Control a L2 monitoring. A samozřejmě nezbytná integrace mezi těmi systémy, bez toho to dneska nejde. Pojďme se na to podívat trošku jinak. Bezpečnost vnitřní sítě, bavili jsme se o tom, že jste si pořídili ochranu perimetru, ochranu klientů. Vzniká něco, čemu my říkáme pracovně úsečka bezpečnosti. To je ten stávající stav dost často. A teď přichází požadavek, pojďme s tím něco udělat dobře. Pořídíme si nějaký sofistikovaný nástroj detekce, behaviorální analýzu nebo SIEM. A co vzniká? Vzniká trojúhelník. A to, co právě je velmi zajímavý, podívat se na to, jestli se jedná o trojúhelník bezpečnosti, anebo něco, čemu říkáme bermudský trojúhelník. Co to znamená? Znamená to, že de facto nevíte, kde to zařízení v síti máte. Nevíte, kdo se komunikuje, nevíte, kdy a jak. Můžeme se na to podívat trošičku jinak. Neřídíte přístup do sítě. To znamená žádný network access control. Typicky evidence IP adres z podpůrných evidencí v Excelu. Můžu se zeptat, kdo z vás vede plány adresní jinak než v Excelu, když to takhle řeknu? Támhle jeden, tady druhý. Děkuju, reprezentativní. Pak další věc, v podstatě dynamicky přidělované IPiny. Typicky prostě divoký západ, jak říkáme s oblibou. Neřídíme to, necháme to, ten systém, ať to dělá. Izolované samostatné DNS systémy. Pouze základní monitoring v těch organizacích, to zná ano, trošku ten Nagios, ale problém je, že když máte rozsáhlou síť, tak jste si de facto nainstalovali 20 Nagiosů a koukáte na 20 obrazovek, abyste to měli v jedné databázi. Existuje to určitě, ale málo kdo to má. A žádný pokročilý monitoring vnitřní sítě. Takže v takovémhle, podívejme se na to, jak teda by mohlo vypadat ten trojúhelník bezpečnosti. To znamená to, co je mezi těmi třemi body. První věc je řízení přístupu do sítě. Určitě věc, která je podceňovaná a byla hodně podceňovaná díky tomu, že konvenční zavádění FUL 802.1x byl pracný a ne každému se do toho chtělo. Z mnoha důvodů, to teď není prostě rozebírat. Určitě nezapomenout na integrovanou správu adresního prostoru. To znamená, stanovte si jednoznačně IP politiku a vykonávejte ji skrze integrované DHCP-ko, DNS-ko. Doporučuju pro stanice, samozřejmě ne pro servery, pevné IP, které jsou přidělované skrze DHCP, tak abyste mohli kdykoliv změnit adresní politiku dynamicky. Zaveďte multispektrální monitoring a v neposlední řadě určitě behaviorální analýzu sítě, podobné nástroje. To si myslím, že je dneska stejně tak důležitý jako firewall nebo antivirus. To je, že to ještě nemáte, tak doporučuji vám určitě se tomu věnovat. Takže to je takový úvod a teď se pojďme podívat, jak to dost často vidíme při řešení kybernetických bezpečnostních incidentů. Toto jsem zvolil jenom proto, že jsme zrovna na konferenci, kde se hovoří o tom, že ten hacker je za dveřmi, nevíme za kterými, ano. Tak teď si představte, že už je vevnitř. Je to o tom, že typicky je potřebujete nějak identifikovat tu hrozbu. Pokud se vám podařilo a zavedli jste SIEM, Log Management, máte nějakého operátora, Security Operation Center, samozřejmě to většina organizací nemá. Takže můžete si to zjednodušit, že prostě máte nějaký pokročilý nástroj, zase třeba behaviorální analýza sítě, u kterého sedí jeden člověk, což může být ten váš trošku lepší síťař, anebo to může být skutečně operátor Security Operation Centra. V případě, že skutečně vyhodnotí, že kombinace různých podmínek je průšvih, je to prostě nějaký bezpečnostní incident, tak dost často ten operátor zvedne telefon a zavolá tomu síťaři, hele, máš tam loupežníka, je to IP na XYZ, prostě něco s tím udělej. Může mu to dát i do tiketu samozřejmě, nebo to jsou různé způsoby. No a co on začne dělat?
Ještě jsem měl říct, že toto trvá typicky minuty. Ty nástroje fungují docela hezky. Pak ale je průšvih. Eliminace zjištěné hrozby. Spadne to na toho síťaře, který je u stolu, není u stolu, má čas, nemá čas, a převezme to z fronty požadavků. Začne lokalizovat zařízení. Dost často se to děje tak, že zjišťuje, kde to je, co to je, hlásí se do switchů, hledá v logách. A když to najde, tak pak začne říkat, no dobře, tak co s tím uděláme, tak budu vytrhávat drát, přihlásím se na switch, těch alternativ je hromada, nemá smysl je všechny vyjmenovávat. Prostě nějakým způsobem udělá to, že to zařízení odpojí a pak informuje admina PC. Tohle to typicky trvá minuty, dost často to trvá na těch rozsáhlých sítích spíše desítky minut. Někdy se to nepodaří vůbec, například v případech, kdy jsou dynamický půly a za hodinu ta adresa tam není. Jsou různé varianty, ale typicky desítky minut až hodiny na opravdu rozsáhlých sítích. Provedení nápravných opatření administrátorem, to už prostě podle to už není důležitý, protože už tou dobou ten komp nehrozí, když to takhle řeknu velmi jednoduše. Toto je konvenční způsob. Ovšem, dá se to řešit i jinak. My tomu říkáme pokročilé řešení. A je to tak, že tu identifikaci a zároveň eliminaci hrozby provede přímo operátor SOCu. Je to velmi důležitý si to uvědomit, proč. CM tedy vyhodnotí bezpečnostní incident a následně ten SOC operátor přímo lokalizuje infikované zařízení v integrovaném L2 monitoringu. Pokud skutečně je tedy to, že to je notebook pana ředitele a ty data tečou ke konkurenci do Číny, nebo já nechci tady nějakou lokalitu diskriminovat, prostě kam by neměli, tak přece já nebudu to v podstatě posílat někde nějakou hlášku, jenom síťaře, jestli mi co dělá, já můžu přímo konat. To znamená, zjistím, kde to je a následně okamžitě izoluju toto zařízení od sítě. Můžu ho i vypnout, to už je jedno. Ale izolace znamená, že ho dám do nějaké karanténní sítě, kdy on už dál nemůže komunikovat, poskytovat data a tak dál. Nicméně já, buď to přímo, anebo protože mám zase DHCP k dispozici, můžu okamžitě změnit jeho adresu a dostanu se tam kontaktu administrátora. Klíčový je, že tohle všechno uděláte za minuty. Uděláte to klidně za dvě minuty. Tohle, to už je to samé jako předtím, to je nezajímavý v podstatě. Takže ten zásadní průšvih, který je, že vy máte nějakou hrozbu, která se aktivizuje, začne vám škodit, pak to zjistíte a pak ještě ta hrozba tam pozitivně je a vy nejste schopni reagovat, protože prostě je to moc těžký a komplikovaný, tak toto je možné výrazně o řády snížit. Děláme to pomocí ADDNetu. Můžeme se na to podívat ještě úplně jinak. Můžeme se na to podívat tak, že máte síť, kde máte nějaký přehledový monitoring, a typicky to může nějaký infrastrukturní, umbrella management, cokoliv. A v případě, že dojde k překonání ochrany, to znamená PCčko je hacknutý, tak se to projeví po nějaký době, takže ten komp začne na internetu komunikovat, skenovat porty kolegů, posílat 10 000 e-mailů místo 10 za hodinu a tak dál. A to je právě věc, kterou zachytí behaviorální analýza sítě. Tady u toho může sedět operátor, který o tom vlastně vůbec nic není. On není specialista na bezpečnost, na sítě nic. A tenhle operátor vidí, že mezi vedle oráklu, teploty, já nevím čeho všeho, mi tady něco se zežlutilo, zčervenalo, tak na to kliknu a dostanu se třeba do AADS Flowmon, to je software, se kterým jsme taky integrováni. A ten operátor tam velmi pohodlně si může zjistit detaily o tom, co to je, jak moc to hrozí, jak je to závažný a teď řekne, no ale kde to je, tak další proklik a dostane se přímo do ADDNetu, kde vidí tu fyzickou lokaci. Co je klíčový, další klik a velmi pohodlně skrze integrovanou rádius infrastrukturu, která v tom je, dokáže to odpojit. Na 4 kliky, velmi jednoduše, i bez CMu to jde. Takže to je v podstatě další řešení, jak se na to dá podívat. Tady jenom ukázka, jak třeba může vypadat jakýkoliv monitoring, kde vidíte ADSko, tady nějaký DNS traffic anomaly, klikne na to a vidí, že jsou tady DNSka z celého světa, místo toho, aby byly z firmy. Dobře, tak to je špatný, tak se podívám na, podívám se, vezmu si externí IP adresu, respektive služby, dostanu se do ADDNetu a když se rozhodnu, okamžitě zakážu. Takže to jenom tak, abyste věděli, že to je pak jednoduchý. To je z hlediska ADDNet a kybernetických útoků a bezpečnosti. Samozřejmě, pojďme se podívat na to, co to je ten ADDNet.
Je to unikátní nástroj, unikátní, protože to je jediný nástroj na trhu, který kombinuje a integruje oblast Network Access Controlu a oblast DDI. DDI je zkrátka IPAM, DHCP, DNS. A dosáhlo se to integrací všech těchto nástrojů, které tady vidíte. To znamená, navíc je tam ještě L2 monitoring, pokročilá komunikace s aktivními prvky. A já jenom možná, než řeknu ty základní vlastnosti. Důležitý je, že toto všechno se opírá o naše původní technologie, ať je to vlastní gridová platforma, ať je to vlastní komunikační protokol, případně vlastní design apliancí. Toto všechno nám umožňuje nadstandardní provozní spolehlivost, protože kdekoliv máme vícenásobnou redundanci typu active-active, nadstandardní, řekněme, robustnost a odolnost, kdy dokážeme fungovat na linkách, které mají chybovost až 95%. Co to tedy je EDNet? Zaprvé je to L2 monitoring. L2 monitoring je teda něco, co v reálném čase monitoruje, kde se zařízení nachází v síti. Pro vás zajímavá věc je tam i úplná historie. To znamená, budete-li se potřeba vrátit nazpátek k nějakému incidentu, bez problému, dostanete se. Zajímavá věc je lokalizace zařízení. To znamená, ta lokalizace, to je fyzická lokalita. Je tady vazba na kabelovou knihu a jsme schopni vám tedy říct, o kterou budovu, patro, místnost, port, jaký to je stůl v vozovkách. A to je velmi důležitý, protože samozřejmě bezpečáci neví, co to, nebo prostě lidi, kteří potom potřebují rychle s tím pracovat, neví, co to je port LI013 na tomhle switchi. On potřebuje vidět tu fyzickou lokaci. Další oblast úplně samostatná je DDI. Ať je tam IPAM, což si můžete představit jako kompletní repozitory všech síťových zařízení, které tam máte, ve kterým teda jsou informace o DHCP-ku, DNS-ku. A naší pak v podstatě invenci je to, že tohle pomocí tohoto repozitory řídíme i komplet Network Access Control. To znamená, máme jedno repozitory. Co se týká DHCP-ka a DNS-ka, jsou to standardní v podstatě servery, tak jak byste očekávali, splní to veškeré RFCčka. Navíc mají tu výhodu, že dokážou fungovat vlastně v active-active clusteringu, že jsou distribuovaný, fungují i v vzdálené lokalitě samostatně v případě nedostupnosti centrální lokality a tak dále. Co se týká Network Access Controlu, tak podporujeme jak plné 802.1x, tak podporujeme i variantu, který říkáme MAC autentizace s ochranou. Ta ochrana je tady daná tím, že vlastně díky real-time monitoringu, díky DHCP provozu, díky dalším věcem vlastně vyhodnocujeme neustále vlastně potenciál vektoru nebo vlastně IP nebo respektive MAC promiscuity a jsme schopni vám říct vysokou mírou pravděpodobnosti, jestli nedošlo k pozměnění té MAC adresy. Takže je to velmi jednoduchý, můžete to zavést a s vysokou mírou pravděpodobnosti budete v bezpečí. Skutečně ta míra podvržení MAC adres se blíží teorii. Je tam samozřejmě i autorizace. To znamená, že podle toho, jaké to je zařízení, tak ho dáte, vlastně EDNet automaticky řídí přiřazení toho zařízení do příslušné VLANy, do příslušné sítě. V neposlední řadě je tady taky krizový management. Jsme schopni definovat v tom repozitoři centrálním, že to zařízení spadá do takzvaně krizového setu. Krizový set je to, co vždycky musí fungovat. Typicky systém řízení výroby nebo mailový systém, přes který přijímáte objednávky, notebook pana náměstka a tak to je asi všechno. A v případě, že dojde tedy k překonání ochrany, a začne se nám tam šířit vir a váš bezpečák se rozhodne, že aktivuje krizový set, tak v ten samý okamžik odpojí všechny jiné zařízení v síti. To je takové červené tlačítko, kde nemáte moc alternativ, jak to udělat, než EDNetem. Velmi zajímavé. Další oblast, která je tady řešená, je oblast vlastně Wi-Fi sítí a biodu, kde máte k dispozici komplet DDI NAC. Řeší se to jednak automatizovaně, to znamená, je tam nějaká samoobslužná zóna pro ty uživatele, pro zaměstnance. Je tam ale možnost i vytváření GAS zón, recepční zóny a podobně. Poslední funkční oblastí je vlastně jakési centrální repozitory switchů, kde máte všechny informace o tom, co ty switche jsou schopny na sobě rozumně říct.
Úplně stejně se tam sleduje utilizace portů, což je velmi zajímavá disciplína, protože organizace si kupují další a další switche a jak si zapomněli na to, že ty dráty vedou do nějaké místnosti, kde už se do toho nikdy nikdo nepřipojí. Takže AD.NET vám vede v reálném čase hitparádu nejméně využívaných switchů a kdykoliv vám dá report, který ty porty na tom switchi to jsou, jak dlouho nebyly využívány a vy můžete velmi jednoduše optimalizovat. Je to zajímavý zdroj úspor. A v neposlední řadě zálohování a vlastně obnovování konfigurací aktivních prvků. Samozřejmě dílčí managementy od těch výrobců to mají, ale tady je zajímavý si uvědomit, že toto je naprosto heterogenní, který funguje se všemi běžnými výrobci. To znamená, můžete mít pomixovaný HP, IBM, Enterasys, Huawei, se všem to zafunguje. Takže máte vlastně na tohle jenom jedno rozhraní. Nad tím vším potom máte k dispozici dashboard, takže ten systém vám velmi pohodlně říká, co tam za zásadní věci se děje a je tam detailní reporting, včetně možnosti kdykoliv udělat drill down a podívat se na tom, řekněme teda všechno k téhle IP Němekovce, kde to je, jak je to z hlediska DHCP provozu, jak to vypadalo včera a tak dál a tak dál. Takže to jen tak velmi stručně, já na to normálně mám asi 20 slajdů, ale jsem si říkal, že je dobrý tohle dát jenom na jednu, protože tombola se blíží. A rád bych ještě zmínil snadné nasazení AD.NETu. První věc je, my jsme výrobce, my na tohle všechno máme partnery, který učíme, certifikujeme a právě proto jsme pořídili vlastně metodologii, která se jmenuje NIM a která v podstatě jednoznačně definuje postupy, výstupy a kontroly kvality. A ty hlavní fáze, které tam jsou, nějaká vstupní analýza, která trvá prakticky polovinu času celého projektu, je zajímavý prostě dostat z těch zákazníků ty informace. A pak už se jenom připraví ten náš grid a do toho se nastaví AD.NET. A následuje fáze iniciačního sniffingu, kdy vám zhruba za týden řekneme všechno, co v té síti jsme viděli, jaký to má IPiny, jak je to s DHCPkem, s DNSkem, kde to je, co to je. A tohle porovnáme se stávajícím adresním plánem. To je velmi zajímavá disciplína, protože jsme ještě nenarazili na jediného zákazníka, kde by to klaplo. A je úplně jedno, v jaký zemi. Takže vždycky je tam rozpor, ten je daný zpravidla tím, že ti zákazníci nemají nikde žádné evidence IP adres podpořený s reálným L2 monitoringem. Takže tam se to vždycky minimálně o ten čas rozjede. Někde je to průsvih zásadní, někde drobný. Tak prostě domluvíme se na finální strategii, promítneme to do AD.NETu a spouštíme. Spouštíme aktivní služby DHCPko, DNSko, případně začneme řídit stávající infrastrukturu třeba DNSek. Následně potom se spuští NAC a to je všechno. Takže nějaký střední zákazník, tak zhruba 2500 zařízení, 5-6 lokalit, práce na 2-3 měsíce, v závislosti na tom, jak ten zákazník je schopen, řekněme, spolupracovat. Ještě pro vás, abyste si udělali představu, jak se to nasazuje. Máme vždycky nějaké řídící servery, pak jsou to znamená control servery, pak máme takzvané work servery, které se v tom centrálním siteu typicky jsou pro celou tu síť. A do těch významných poboček potom dáváme taky work servery, protože oni mají tu vlastnost, že na těch work serverech neustále jde L2 monitoring, DHCP, DNS, NAC, samozřejmě ještě to spolupracuje s IPAMem. A obrovská výhoda tohohle modelu je to, že když tady se vám to utrhne, tak ta vaše důležitá pobočka, důležitá lokalita bude pořád fungovat. Tady je zajištěna kontinuita provozu, protože ten work server nepotřebuje přímou konektivitu v podstatě na ten řídící server okamžitě. Samozřejmě problém je, že nemůžete dělat třeba v ten okamžik nějaké administrativní opatření, abyste tady někoho odpojovali, když tam nevidíte, ale pro udržení kontinuity je to výborný. Jinak i tady tohle můžeme dále klastrovat a dá se to v podstatě nějakým způsobem dále zodolňovat. Zjistili jsme, že máme v Čechách skoro třetinu zákazníků dohromady s Flowmonem a podporuje to i to, že ty produkty jsou vlastně integrovány na ty uživatelské bázy, to znamená, je možný přímo procházet. Flowmon potom má samozřejmě svoji vlastní infrastrukturu a bere tyto věci. Tak to spíš jenom, abyste si udělali nějakou představu, jak to vypadá. Takže já už se blížím k závěru. Takový ty, proč si to vlastně zákazníci kupují? První věc je, chtějí vědět, kde to je. To znamená, pořizují si to kvůli L2 monitoringu. Lokace zařízení, to je velmi zajímavá disciplína. Další věc je řádové snížení pracnosti. Já jsem se tady o tom nebavil, ale to je vlastně ten klíčový důvod, proč vznikl AD.NET. Protože to, co dělá AD.NET typicky, má v těch organizacích 3-5 správců, 3-5 dílčích systémů. A každý ten systém, buď to je to soustava nějaký open source, nebo vlastně nějakých
nějakých produktů, které se dají koupit, platíte z toho supporty, má to se různý správce. Typicky třeba přidání nového zařízení ve velký rozsáhlý síti typu ministerstvo vnitra nebo Česká pošta je 12 až 20 minut čistého času. My jsme to měřili, use case jsme dělali. U nás to zvládnete za 20 vteřin. Na jedné obrazovce udělá to jeden admin. A když to potvrdí, tak je to automaticky v IPAMu, v DHCPku, v DNSku, včetně reverzních záznamů a v NAKu zavedený. Takže ta, řekněme, ta pracnost je úplně někde jinde. A to je dneska klíčový, protože ty síťaři se musí přesunout k těm bezpečnostním věcem. K těm věcem s tou přidanou hodnotou a nejsou v těch organizacích zdroje. Takže tohle může být způsob, jak si uvolnit ruce. Další velmi důležitá věc je standardizace činností. ADDNet automaticky veškeré věci audituje, ale to, co je klíčový, dokumentuje zároveň stav té sítě. A to je taky velmi důležitý, protože obrovský problém je, že ty organizace mají chytré síťaře, který si našli ty svoje cesty. Samozřejmě oni nějak musí fungovat ty sítě, takže něco mají úžasný skripty, úžasný udělátka a právě protože jsou tak úžasní, tak bývají dost často přetěžovaný a oni potom nestíhají dokumentovat. A nejsou zdokumentovaný ani ten stav sítě a nebývá zdokumentovaný ani ty jejich pracovní postupy. Takže co se tohohle týká, to je právě věc, kde ADDNet obrovsky pomáhá. A my jsme měli skoro 30% prodejů v minulém roce, kdy vlastně to chtěl management kvůli této standardizaci. Další věc je právě, tak jak jsme se o tom bavili, to zná zavádění integrované správy adresního prostoru a základních síťových služeb. Samostatná kapitola, a jen tak mimochodem, myslím, že to je téma, je Network Access Control. Zákazníci hledají alternativu, která by nebyla tak těžkotonážní jako konvenční 802.1x a naše MAC autentizace s ochranou, jako jedna z alternativ, jim to nabízí. BIOT, o tom se pořád ještě trošičku víc mluví, než by se to zavádělo, ale je to tady a my jsme na to připraveni. Rád bych se zmínil ještě o skutečně zvýšení provozní spolehlivosti, kdy do dneška máme zákazníky, kterých nám přijdou jenom proto, že hledají něco, aby jim to DHCP nebo to DNSko občas nespadlo tak, jak se jim to stává na současné platformě. Nebudu jmenovat. Rád bych zmínil, ten drive tam bývá i z hlediska úspory nákladů, nejenom na právě u těch lidí, to znamená o tom, že se jim uvolní práce, to znamená pracnost, ale i konkrétní máme zákazníky, kde si to na sebe vlastně vydělalo po takovýmhle projektu optimalizace. A velmi oceňovaná bývá heterogenost, protože my díky tomu, že uřídíme komplet Network Access Control a všechny tyto věci, tak vlastně, tak abyste si vybavovali vaše kanceláře běžnými switchy, tak vy už vlastně tak nějak přestáváte být závislí na dodavatelích. Samozřejmě dodavatelé tohle ne vždycky mají rádi, ale zákazníci jsou rádi, když nejsou teda vlastně vendor lock, jak se říká. A v neposlední řadě je to právě ta snadná implementace, případně podpořená nějakým proof of conceptem nebo něčím podobným. Takže když to úplně jinak shrnu, v čem to je jiný? Máme vlastní technologie, jak jsem se o tom bavil. Díky těm vlastním technologiím dáváme flexibilní podporu nasazení. Nám je úplně jedno, jestli to bude jedna centrální site, anebo to je plně distribuovaný, anebo kombinovaný a mění se to v čase. A to nám přináší taky nadstandardní provozní spolehlivost a škálovatelnost. Jsme schopni postavit síť tak, aby všechny tyto služby vám nikdy nespadly, aby byla opravdu 100% uptime. A v neposlední řadě je to skutečně unikátní spojení. Tam, kde jsem začínal, tam i skončím. DDI, NAC. Takže já doufám, že jsem to stihnul včas. Takže já moc krát děkuji za vaši pozornost a jste úžasný publikum, že jste všichni koukali, neviděl jsem nikoho spát, tak to mě potěšilo, protože já, kdybych si tam sednul, tak už spím, jo. Takže díky moc a přeju hezký zbytek dne.